Zdravím diváky u tohoto kanálu, odběratele a milí členové. Všem vám děkuji za přízeň a za podporu tohoto YouTube kanálu. A dneska se zase podíváme na Windows Server Active Directory. Budeme pracovat v Adečku. A jedná se o aktualizaci videa. Minulého videa asi před 14 dnama, kdy jsme ukazovali, jak odstranit organizační složku z Windows serveru, kterou třeba nechtěně vytvoříme, nebo prostě se nám nějaká složka nelíbí, tak si ji prostě odstraníme. Že? Takže ono tak úplně jasně, ten postup funguje, odstraníte tu organizační složku, ale není to jenom tak, co jsem ve videu ukazoval. Takže se do toho pustíme, najdeme si klasicky ten kontejnery s uživatelama a s počítačema. Tady, otevřeme si databázi vlastně. Tak, já to dám tady přes celé, to jde dobře vidět. Jak vidíme, tak tady máme nějaké defaultní kontejnery, jako je computers, domain control keys a podobně program data a tady to jsou jakoby defaultní. Jak potom ještě users, bývá tady i, měl by tady být i snad group. Systém, users. Jo, group tady snad ani už. Mě už nevidím. To je zajímavé. Že by tady měly by tady být ještě skupiny, ale jsem asi slepej. Já mám samozřejmě groups vytvořené tady jako svoji organizační složku. Tady jde vidět, že jsem si vytvořil svoji organizační složku. Že jsem si vlastně vytvořil název jakoby server nebo domény. server1.com je vlastně název domény. Jakožto tady. Kde jsou ty defaultní a tady jsem si potom nasekal svoje organizační složky. To jsem okoukal u jiných videí nebo někde, kde funguje server, tak jsem takhle viděl, že si většinou vytvořili a tady si udělali svoje organizační složky. Tohle jsou defaultní organizační složky, které odstranit nelzou. Je to z toho důvodu, že s tím už nějakým způsobem Windows počítá, že neví třeba kde zařadí, že když přidáme počet do domény, tak se automaticky tady dá do computers. Čili znamená, že si to nepřidá tady, což potom uděláme ručně podle politik nastavených a tady myslím, že na to ani politiky snad nastavovat nelzou na ten defaultní kontejner údajně. Tomu se samozřejmě potom dostaneme v příštích videích. Určitě plánuju dělat videa i ohledně politik, kdy si už nějaké staré video, když jsem to ještě zkoušel na 2016 serverech, tak tam myslím, že mám instalace Firefoxu, nějaká změna tapety plochy, nějaké politiky z dávných dob, nějaký návod se určitě na mém kanálu najde a budu dělat nové návody ohledně tady 19 a 21 Windows serveru. Když je to, ten postup je obdobný, ale budeme určitě by měl jít více dopodrobna tím časem. Tak, samozřejmě, když chceme vytvořit organizační složku, tak potom je tady klasicky dáme new a dáme si organizační složka a prostě si ji pojmenujeme a vytvoříme organizační složku. Když chceme nechtěně třeba vytvoříme organizační složku, já tady dám třeba organizační složku test, bude se stát, že tady máme třeba nějakou prázdnou, jo, podotýkám prázdnou organizační složku, protože pokud mi to třeba odstraní ten users, tak tu organizační složku, jak jsem jinou neukázal, tak je možné, že si odstraníme, nebo je to tak, že si odstraníme i ty uživatele, které tady máme. Takže bychom si vlastně smazali i svého administratora a podobně, což samozřejmě nechceme, musel by se potom pustit server asi v nouzovém režimu. Já jsem tam vytvořil pomocí příkazové řádky vlastně lokálního administratora, takže musím zkusit si by vůbec, no snad by mělo mít oprávnění se vůbec přihlásit na ten server, že? Protože taky musím mít nějakou skupinu opravňující se hlásit, že je to zabezpečené většinou ty servery tak, že obyčejný users by se na server ani neměl vlastně přihlásit. Že by tam měl být zakazaný přístup. Tak, když chceme odstranit tu organizační složku, tak musíme kliknout tady na Action. Nebo, View. A musíme mít zapnuté její pokročilé mody, jako Advanced Futures. Když to vypneme,
A dáme si třeba tady a dáme si properties. Tak tady máme akorát general, můžeme si napsat nějakou poznámku, jako description, potom je ještě nějaké poznámky, město, že já tady ty věci. Manage, jakoby name, název. Jo, asi název asi podle. Mění dobře. A když otevřeme ty rozšířené možnosti, tak už se nám to bude tvářit jinak. Klikneme třeba na ten test. Máme si properties. A už tady máme třeba navíc object. Už tady máme navíc object a tady je, že ten object je chráněný proti smazání. Což vlastně to musíme odstranit, jak jsme si ukázali v předchozím videu, že odstraníme objekt proti mazání. Pak je tu záložka security. A to znamená, třeba který uživatel může číst v této organizační složce. Samozřejmě jde tu nastavit třeba i oprávnění, že některý uživatel může přidávat organizační složky, některý uživatel může třeba upravovat, číst je, že tady vůbec jakoby jsou, co znamená, že má číst. Takže pokud si dáme třeba domain users, jestli tady vůbec je, tady je akorát authentication users, je tady domain, jo, to je domain admin, tak je vidíme, co může všecko domain admin, že může deletenout, vytvořit, takže můžeme třeba někomu dát právo, že nám může třeba pomáhat, že ty organizační složky může vytvářet, ale třeba nemůže je mazat. Takže pomocí security si to tady můžeme upravit. Tak je tu klasické advent. To je podobně jak u sdílení vlastně složek, jak jsem ukázal v předchozím videu. Nic, pak je tu attributes editor. Tak tady můžeme dát různé parametry, k tomu se třeba taky časem dostaneme. Většinou ty parametry. Tady display městem admin a podobně, jakoby tomu se, jak říkám, dostaneme, to zatím necháme a k tomu teda slouží ty rozšířené možnosti. A teď, když půjdeme do action a dáme si delete, tak by se organizační složka měla smazat. Ještě nás to tady vyzve, jestli to opravdu chceme deletenout organizační složku. Protože je možné, že jsme si třeba, že je možné, že jsme si odstranili, jak jsem předtím říkal, ty uživatele. Další věc je, že pokud přesouvám, jak jsem ukázal v předchozím videí, tady třeba administratora přesunu do Groups, tak pokud tady mám usazené nějaké politiky, třeba na jak určitou organizační složku, co se taky časem dostaneme, tak je možné, že si ty politiky přesunem a bude mít jiné, budou fungovat třeba jiné politiky na tu danou složku. Na ty věci vlastně v té organizační složce. Jak jsou už politiky, jsou vlastně na uživatele, tak na počítače. Takže je možné, že bychom si tímto to mohli rozbít. Takže to je k tomu vše, k tomuto upgradeu. Na tomto videu určitě budu potom tvořit videa další, takže nezapomeňte tento kanál odebírat, pokud ještě neodebíráte. Plus klikněte na zvoneček, aby vám neuniklo další žádné moje video. Pokud se video líbilo, dejte like. Klidně můžete napsat komentář, jestli vás něco napadlo, chtěli byste něco doplnit, co bych mohl třeba zmínit v dalším videu, co budu natáčet. A určitě se teda potkáme u dalšího videa a zatím je to teda vše.